Ahoj děti. Jsme na straně označené je jedna. Probrali jsme druhé cvičení, kde jsou ještě další interaktivní cvičení na procvičování. Tak si otevřeme třeba toto interaktivní cvičení. Kdo je tady u té tabule? Ano? Jakým písmenem začíná toto slovo? U. Učitel. Takže máte dvě možnosti. Buď mě to říkejte a ukazujte, anebo si vemte tabulku se stíratelným fixem a pište mi to a ukazujte mi to na kameru. Tak další. Mhm. Tak ukažte, řekněte E jako eskimák. Tady máme. Co? Sněhulák, m, míč, o, okurka, j ještěrka, t. Traktor. I. Injekce. P. Postel. Výborně. Tak to by z tohohle interaktivního cvičení stačilo. A ještě se podíváme sem. Bedlivě poslouchejte. Indian. Kolega říkal, Indián. Pastelka nahoru jde jaká? Zelená. Výborně. Trojka. Uh -huh. Pastelku nahoru. Trojka. T. Trumpeta. Trumpeta T. Lékař. Lékař L. Pero. Pero P. Ucho. Ucho U. Emental. Emental E. Ježek. Ježek J. Jogurt. Jogurt J. A ještě jedno slovo si dáme. Jetel. Mhm, a je to zase na J. Jetel. Výborně, takže jsme si procvičili ve druhém cvičení. Ještě pomocí interaktivních cvičení vaše znalosti a dovednosti.